Ahoj mandračky a mandráci, já vás vítám u nového videa, ve kterém si ukážeme takovou top 5 věcí z AliExpressu. Jdeme na to. A jako první si ukážeme, jak jinak než Tarp Tent Lenčen od firmy Flamescreed. Lenčen se ukazuje v našich videích poměrně často, protože je to přístřešek, který zkrátka máme rádi. Nedávno jsme na něj točili recenzi, takže se můžete podívat tady v zálohce nahoře. Dokonce minulý rok jsem točil i srovnání Lenčenu jedničky a dvojky. A co obsahuje, co to vlastně je? Je to jednomístný tarp tent, dvouplášťový stan, řekněme, který se staví na trekovou holi. Na AliExpressu vychází přibližně na 2000 až 2500 korun, záleží, jestli je tam nějaká akce. Celková hmotnost tarp tentu, to znamená vnější tropiko a vnitřní stan, má nějaký něco lehce pod kilo, 960 gramů přibližně. Dá se postavit samozřejmě i čistě jenom samostatně tropiko bez vnitřního stanu. Vezmete si například tyvekovou podložku a tam už se dostáváte na krásný půl kila, včetně kolíků, úvazů a tak dále. Samozřejmě, že když si vezmete samostatný tropiko, tak ten balíček je pak poloviční a nezabírá vám téměř žádné místo v batohu. Já bych ještě zmínil, že v současnosti je na trhu i verze Pro, která má vnitřní stan natvrdo přišitý k tropiku. Je to vlastně jednoplášťový stan. Ten je o něco větší, má lepší hmotnost, ale zase má nevýhody toho jednoplášťového stanu. To znamená, že nemůžete si oddělit vnitřní stan od vnějšího a vzít si třeba samostatně tropiko. A samozřejmě, pokud chcete využít vlastnosti dvouplášťového stanu, to znamená, že jste oddělení od toho tropika, který je většinou má na sobě ten kondenzát, tak to samozřejmě nemůžete. Já myslím, že takhle ve zkratce to k Lenčenu stačí. Pokud chcete vědět víc informací, mrkněte na tu recenzi, případně na tu srovnávačku, nebo teoreticky na jakýkoliv naše vandrovací video, kde se určitě ten tarp tent objevuje. Jdem se podívat na další věc. A jako další tady mám velmi oblíbený letní péřový spacák od firmy Aegis Max. Tenhle spacák používám už druhým rokem a popravdě nemůžu si ho vynachválit. Je to půlkilový balíček, plnění je tam 230 gramů husího peří a je určený teda, řekněme, na léto. Já ho používám při sezóně, přibližně od toho dubna do toho října, záleží samozřejmě na teplotách. Teplotní určení podle výrobce je komfortní teplota 8 stupňů nad nulou a limitní 2 stupně. Tady už bych se trošku hádal, já si myslím, že těch 8 můžeme považovat spíš za ten limit. Přece jenom zase je to skutečně letní péřák. Já jsem osobně v něm spal nejvíc v jednom stupni nad nulou, ale musím říct, že jsem spal v tarp tentu a měl jsem i tyvekový žďárák. A byl jsem oblečený, jo, to znamená, měl jsem kalhoty, měl jsem mikinu a dokonce i větrovku, protože jsem věděl, že jsem podcenil tu situaci a že v noci to nebude žádná hitparáda. Vyspal jsem se, řekněme, komfortně, zima mi nebyla, ale určitě to nedoporučuji zkoušet s tímhle péřákem. Konkrétně tento spacák se vyrábí ve dvou velikostech, 180 a 200 cm na dílku a 86 na šířku. A každému, komu jsem ten spacák doporučil, tak mi pak psal nebo říkal, že je nadšený z toho, kolik vlastně vnitřního prostoru tam je, že ty ruce nemá svázaný těsně u těla, ale může se tam volně pohybovat. Co bych určitě zmínil, tak je, že tenhle spacák nemá kapuci. Jo? Je to skutečně letní spacák, kde úplně není potřeba, případně si můžete vzít teplou nějakou čepici, nahradit to tím, ale určitě bych to zmínil, protože někomu to může vadit a znám spoustu lidí, kteří zkrátka tu kapuci potřebují i v tom létě. Každopádně firma Aegis Max vyrábí celou sérii spacáků, vyrábí dokonce ještě lehčí, menší takovýhle letní péřák, ale jejich řada vlastně začíná úplně od těch nejmenších až po ty zimní do různých situací, až já nevím, minus 30 stupňů snad. Takže dole pod videem budete mít odkaz, můžete se podívat na celou jejich produkční řadu. Jenom doplním, že vnější a vnitřní materiál je nylon 20D
a dodává se v takovýmhle kompresním vaku, včetně vaku skladovacího, což je takovej, řekněme, pytel, do kterého ten spacák můžete dát a hodit si ho někam do skříně. Nezašpiní se vám. Tohle by bylo k tomuhle spacáku asi všechno. Opět, pokud chcete vidět nějaký detailnější informace a záběry, mrkněte se do naší recenze. A jako další tady mám levnou, výkonnou a dalo by se říct i lehkou 100 gramovou čelovku. Tahle čelovka se vyrábí ve dvou provedeních. S jednou diodou, anebo tady, jak mám já, dvouma. Dodávaná je buď to bez baterky, nebo s baterkou. Já doporučuji si koupit verzi bez baterky, protože dodávaná baterka k tomu je nic moc a popravdě po pár hodinách, možná dvou, třech, už vlastně přestává svítit a to určitě nechcete, protože přece jenom, když je takhle třeba pozimní počasí, ta tma je trochu delší a potřebujete, aby vám čelovka fungovala o něco díl. Dá se k tomu dokoupit takováhle baterka, vyjde na 50 až 75 korun a ta má kapacitu 3400 mAh a s tou na ten základní režim vydrží čelovka svítit nepřetržitě 9 hodin. Když se vám stane, že čelovka přestane svítit, nemusíte se bát, čelovka je nabíjecí, zkrátka micro USB, napojíte si to na powerbanku a během chvilky je nabitá. Čelovka má 6 různých režimů. Jedná se o základní režim, základní svícení, zkrátka to naprosto dostačuje v jakýkoliv situaci. Pak je tam větší režim, to znamená, že to osvítíte půlku lesa, vidíte úplně všechno, blikání a pak různý intenzity, kdy si ještě to světlo můžete stáhnout téměř do neviditelného, když třeba chcete být nenápadní nebo se jenom na něco kouknout třeba v tarp tentu a nechcete si vypálit oči například uprostřed noci. Výrobce udává, že životnost těch ledek je 100 000 hodin. To asi jen tak ani nikdo nevyužije, takže řekněme, že je téměř nesmrtelná. Je z hliníkového těla, takže je odolná a nejlepší na ní je cena. Vyjde na nějakých 250 až 300 korun, což je naprosto směšný, takže určitě doporučuju. V neposlední řadě tady mám Tyvekový žďárák od firmy Flamescreed. Je to naše oblíbená značka, vyrábí například Lenčena, nebo Jenda od nich má i Pončo. Tenhle žďárák původně jsem si koupil jen tak z heců, když jsem ho viděl, říkám, zrovna jsem koketoval s myšlenkou, že budu spát pod pončem, případně pod čirákem. A tohle mi přišlo jako výborná věc na ty povětrnostní vlivy, když spíte třeba pod tím pončem, může zafoukat nějaký vítr, naprší vám na spacák, jako ochrana zkrátka spacáku. Určitě jsem nepočítal s tím, že bych třeba pod tímhle spal v dešti, přímo otevřený povětrnostním vlivům, to opravdu ne. Nicméně, žďárák má 200 gramů, je lehoučkej a má uprostřed vlastně zip, úplně stejně jako spacák. Stahovací kapuci, to znamená, že vy si do něj vlastně vlezete s tím spacákem, zapnete se a jste naprosto chránění. Rozměry toho žďáráku jsou 230 na 90 cm, to znamená, že je dostatečně veliký, abyste si do něj vlezli například si s objemným zimním spacákem. A kromě samozřejmě ochrany vůči dešti nebo větru, vám trošku přilepší i na tom tepelným komfortu, kdy vám vlastně neutíká tolik toho tepla ven. Cena tohohle žďáráku vyjde na nějakých 400 až 500 korun, ale vyrábí se ještě levnější varianta, bez zipu, s otevřenýma zádama. Je to v podstatě něco jako top quilt, kdy si vlastně na sebe ten žďárák natáhnete a záda máte holý. Já osobně doporučuji tuhle verzi a pokud si budete ten žďárák objednávat, tak si dejte pozor, jakou verzi si objednáváte, protože jsem tenhle žďárák už několika lidem doporučil a od spousty jsem dostal pak zpětnou vazbu, kdy zjistili, že si objednali vlastně špatnou variantu, takže pozor na to. A jako poslední tady mám drysecky neboli voděodolné vaky. Každý, kdo byl někdy na vandru, tak mi dá jistě za pravdu, že něco takovéhohle je v batohu dobrý mít. Já do toho například si dávám v takovýmhle sichravým počasí i péřovku nebo spacák, abych je uchránil té vzdušné vlhkosti, nemusí vlastně ani pršet. A na AliExpressu najdete různý výrobce, různý objemy, popravdě i různou kvalitu. Já vám do odkazu dám vlastně drysecky, se kterými jsem spokojený a který skutečně neprotečou. Hmotnost dryseku samozřejmě záleží na tom, jaký objem zvolíte. Tohle jsou 5-litrový vaky a ty mají přibližně 55 gramů. Ale dají se koupit například i 70-litrový velký lodní vaky.
Jejich cena je naprosto směšná. Například v České republice se takovýhle pytlík dá koupit za 300-400 a na AliExpressu si tyhle pytlíky můžete pořídit za pár 10 korun. Tak jo, vandračky a vandráci, tohle bude k dnešnímu videu asi úplně všechno. Pokud byste chtěli vědět nějaké další informace k věcem, které se tu objevily, mrkněte pod video, určitě tam najdete na všechno odkaz, případně na nějakou z našich recenzí. A mějte se pěkně u dalšího videa. Ahoj!